No a jsme tady, tak pondělí zavřeno, úterý zavřeno. No a pozrite se na středu. No, týž zatvorené. Čtvrtek, pátek, zavřeno, sobota. Sobota je otevřeno. Ale co je vlastně dnes? Silvestra. No, tak to je zlé. Ale sobota. Tak to je dobré. Takže jdeme dovnitř. To je dveří. Jak to všechno zvládneme? No, že je ten strach, to chce športovou kondici. A to se hodí. Expozice, buď fit. Zkusme to tu. To je voda. A na Silvestra. No to snad. Ovšem tohle by měl komentovat spíš Karel Mikiska. Prosím vás, toto přece nepotřebuje žiaden komentár. I mácha znám, pak že čas neletí, už je na hezkých pár století. Já jsem zamilovaný, spásnění. Je to láska takzvaná, vážení, radostí jsem celý bez sebe. No jo, ale kdo to má vydržet? Vždyť jsem zamilovaný, zamilovaný. Miláčku, samozřejmě do tebe. Mohl byste mi říct, co vám dal spor? No tak, co mě dal? Podívejte, co mě dal krásnou figuru. Pravda, Jirej, tady má, řekněme, pivní biceps a já, no? Tady máte takový zajímavý sval. Já, víte, já jsem kvůli tomu právě za vámi přišla. Mohl byste mi poradit, jak se stát dívkou proutkem, dívkou věchítkem, ctinou ve větru se klátí. No tak, slečno. Slečno. Ale vidivo. Ale vidivo. Slečno. Vidivo. Ale ne, to je... To je jenom kalafuna. No tak promiňte, jak byste slečno, to sebe... Já z vás udělám twiggy. Ano. Co třtina ve větru se... Vy se budete plátit za úplný obezvěstří. Ano. A to jenom díky tomu tady. Ano, tak. Mohl byste mi to laskavě ukázat, jak se s tím pracuje? No tak, slečno, jak vám to... Tak řekněme, podívejte se, tohle to je šlapáček. Ano. Tohle to je šlapáček, dávejte dobrý pozor. Prosím. Já na ní nasednu, že ano? Ano. Vytyčím si trasu, řekněme, slapy. Ano. A pak šlapu, ano. Jedna hodina Davle, druhá hodina Štěchovice. Pak je to do vršku. Třetí hodina šlapy. Pak zničenej slezu, že jo? Zjistím, že jsem doma. V tu ránu mě popadne takovej stek, že schodím nejmí třikrát.
opravdu dá. Práce je tady, tohle to základ. To je výborná věc, to je rotor. To je spíš taková dámská záležitost, ano. Rotor. Stoupněte si s vámi. Dobře, ano. Prosím. Ano. No. Rotací se tělo, tělesná schránka se neustále pohybuje, že? Ano, ano. Tělo rotuje? Ano, ano. Vrca děvča, vrca děvča, vrca děvča, vrca děvča, okolo mě! Je, je. Co? Já někam jedu! Co? No. Co to dělá se mnou? Co to se mnou dělá? Podkožní tuk se rovnoměrně trhá. Ano, už se trhá. Už se trhá. Ne, nelekejte se, to vám zatím ruplo ramínko jenom. Tam je to takový zvláštní pocit, něco jako po šampaní. Pocit je to nádherný, co? Třeba to, že mě trochu mrazí. No ne, no chvilku to hřeje, chvilku to mrazí. Ano. Jo, je takový nadlehčený, takový horský vzduch jako na horách. Na horách mám zimu rád. Tam se můžu skoulovat. Želáme vám příjemný dobrý večer, vážení diváci, z televizního studia na Kavčích horách, kde budete spolu s 300 neplatiacimi divákmi a najmenej takým istým počtom divákov pri televízoroch sledovať finálové stretnutie pohára baletných majstrov. Baletky Bratislavského národného divadla, ktoré už roky vedie, a to je prosím v našom balete, futbale zácnosť, zaslúžili tréner Boris Slovák, nastúpili prakticky v nezmenenom zložení. Jedinou novou tvárou v mužstve je Zdeňka Nehodová. Tu ju máme, ďakujeme réžii za prestrih Zdeňka Nehodová, ktorá prišla z vojenského umeleckého súboru, len preto, aby mohla v Bratislave študovať na priemyselnej škole elektrotechnickej odbor Slaboprúd. Naopak v zostave bude chýbať populárna Tonka Ondrušová, ktorá si pri pade dí nemiestne uľavila na konto baletného majstra, dostala tretiu žltú kartu a uvedomila si, že rečnenie do baletu nepatrí. Ale venujme sa už baletu, venujme sa zápasu, beží 2. minúta a 13. sekunda. Domáce baletky tancujú sprava doľava, hostujúce, predstavte si práve naopak. Škoda, že sa nám nepodarilo dohodnúť sa s trénermi oboch mužstiev na farbe kostýmov, takže diváci pri čierno-bielých obrazovkách a dokonca ani pri farebných nerozoznajú prakticky nič. Domáce hráčky sa pomocou typickej českej uličky prebojovali až k pokutovému územiu. Kapitánka domáceho družstva Odetta Petrášová sa dostala až na hranicu 16. To je hráčka, ktorá si práve tu v Prahe na letenskej scéne vybojovala nesmrteľnosť. Dostala sa až k hlavnému rozhodcovi, zastavila sa. Čože to má znamenať? Ešte nikdy som nevidel, aby sa hráčka s rozhodcom takto skamarátili, že by to bol pokus o ovplyvnenie výsledku. Také, čo si sa u nás zatiaľ nestalo, ani sa stať nesmie, to nedovolíme dokonca ani na Silvestra. Dávajte prosím dobrý pozor, v tejto chvíli sa rozhodca dozvedel smerové číslo a adresu, na ktorú má poslať červenú kartu. A to je toto, to je prosím postranný rozhodca. To je postranný rozhodca, ktorý opustil svoje miesto pri čiare, bieha do iriska, blíži sa k Odette Petrášovej, surovo ju chytá a odhadzuje ju. To je prosím insultácia. To je insultácia hráčky dokonca rozhodcom a za to sa všade na svete dáva nie jedna, ale niekoľko červených karát. Všimnite si Odettu Petrášovu, aká je otrasená. Je to zrejme meniskus. Je to zrejme meniskus, ale Odetta zatne zuby. Na pomoc jej pribiehajú členky družstva, ktoré sa snažia pretancovať sa do predných pozícií, ale neveľmi sa im to darí, pretože netancujú s plným nasadením a to je práve to, čo nášmu baletu už roky chýba, preto sa nevieme presadiť na medzinárodných scénach. Ale prosím pozor, solistka, výborne, individuality. Individuality nám stále chýbajú, všimnite si to tempo, všimnite si tú kľučku doľava doprava, pirueta. Klamanie telom je perfektné, ale čo robia ostatné? Všimnite si, stoja, dívajú sa, takto sa veru taliansku nepresadíme. Konečne sa zapojili aj ostatné hráčky, ale už je neskoro, šanca je premárnená. A opäť je tu hlavný rozhodca, opäť beží za Odettou Petrášovou. Že by sa mu málilo, alebo že by ešte chcel. Hej, Odetta skáče do náručia, pozor na takéto zákroky, pretože nemôžeme sa potom čudovať, že naše baletky a tanečníci odchádzajú v takom mladom, produktívnom veku do penzie, hoci by si ešte mohli zatancovať na niektorej z vidieckých scén.
Pozor, domácí trenér Boris Slovák mení taktiku na rozostavenie 4-2-4, to je domáca útočná štvorica, ktorá raz zľava, raz zprava sa pokúša vniknúť do 16. Všimnite si tú vynikajúcu techniku, to klamanie telom, to prepletanie nôžkami. Ale pozor, tréner Boris Slovák pravdepodobne chystá ešte striedanie tesne pred koncom zápasu. Áno, tu sa nám pripravuje striedajúca hráčka, škoda, že nevidíme, aké má číslo. Rozcvičuje sa, pripravuje sa. Uvidíme, či sa dozvieme, o akú hráčku vlastne ide. Tá by mala nastúpiť na záverečné minúty zápasu. Na záverečné minúty zápasu. Všimnime si, či má správne obutie na kopačkách. Je to v poriadku. A je to Marienka Masná. Je to Marienka Masná, ktorá na posledné minúty nastúpi. Ale pozor, vráťme sa na ihrisko, domáce hráčky už sa dostávajú do šance. Posledná prihrávka, strela, gól! Konečne gól! Konečne gól! Vážení diváci, hoci do skončenia dnešného prenosu zostáva ešte 87 minút, dostávam správu z režijného voza, že musíme, ako obyčajne, prenos skončiť, pretože čaká ďalší program. Výsledok sa dozviete o 3 dní v našej pravidelnej relácii Góly, body, sekundy. My sa s vami, vážení diváci, z Karčí Hvor lúčime našim populárnym heslom baletu zdar a baletkám zvlášť. Pozrite, kamera na cestách. To bolo vždy niečo pre turistov. Teraz sme športovali, no a turistika má predsa k športu blízko. No, áno. Víte, že dodnes existují turisti, kteří chodí pěšky? Nocí ploužit se skyticí růží městem tam a zpět. Na bruslích kroužit ulici, jenže nikde žádný let. Kolo mít stříbrem zdobený, to si můžem leda přát. Pěšky jít nám je souzený, pěšky jít nám je souzený, pěšky jít nám se nebude těžký stát. Víc než váš bohatý pan strýc, leč klíč od kasy, ten je asi pro všechny časy pryč, jo. Hvězdy, co račte znát, že ve filmu umějí hrát, nám bez ustání píšou psaní a chtějí s námi spát. V klubu na nás nečeká. Nám cesta zdá se příliš daleká. Daleká. Toho nikdo z nás se nebojí. Nádraží Těšnov, Palé Denisa, vchod, východ a třetí nástupiště. Tam stála ona, moje krásná Monia. Ještě mi chtěla zamávat, pak přišla ta červená placatá čepice, modré nebe nad hlavou a zelené dálky. Já už jsem svou Moniu, své žluté kuřátko, nikdy, nikdy neviděl. Nad hlavou nám září měsíc, tíše zní píseň poslední. Jižní kříž se ránem ztrácí. Nastává loučený jsem váš. Pozor, ukončíte nástup do osobného vlaku Praha Těšnou, Beroun, Saint-Tropez. Bonjour, monsieur. Já to objednám, jo? Koňak?
Jde. Koňak jsem řekla? Ne, jde koňak a jde. A kafe jste říkali. Jde. No, jsem řekla. No, a to je dva, jo, a vy musíte říct kafe. Aha, a to nebylo kafe, tak jak ne, se říkali? Ne, jde kafe, kafe, kafe. No, kafe, jak kafe, se kafe, kafe. No, ale kafe, jak se říkali? No, kafe. Jo, kafe. No, jde. No, to jde, to jde. Tak jde. No, kafe. Moment, jak se řekne bez mlíka? Noir, jo, kafe. No, tak to je nějaká pitomost, protože šanoár je kolínská. No jo, a no. Taky v ní není mlíko, že jo? Tak de šanoár. Ne, de, no, de kafe noir, monsieur. Excusez nous, elle n'est pas possible. Ne pas possible. No, to jste nemusela opakovat, já říkám, že jste nemožná, víte? Aj. To vylez, jo? Vy, merci. No, pojďte. Pojďte, no. Matrosi Zanoro de Foni, Magnetofoni, Michelangelo de Ciollo, Leopoldo Haverlonda, Oldo Frati Lavacco e Antonio Merva Flesciatello. Rigo, Carconi. Tak já nevím, mám tu slabost pro italštinu nebo pro dočolo manského. Můj idolí hlaváček tak velmi se podobá na Mastroianniho. Prosím, zostan Réma s kokom na Horehronie. Pro televizi je to přece hračka. Ano, ano, není nad folklor. A co takhle ještě jednou do ciziny? Velmi rada. Například s Bohdalovou a Dvořákom. Ty precestovali snáď celý svět, přirozeně v silvestrovských programech. Tak jedete nebo nejedete? Jím, ne, to vidím. Hodíš, jedu, samozřejmě, já jím, jo? No. Já pojedu. Jo. Já jsem tady byl dřív, tak jsem si ještě dal, jo? Spaghetti alla pomodoro, bel paese, to je sýr, ano, Chianti, Rufino, Stravecchio, jo? No, dostanu to ve slovanském domě. No, ale já bych s vámi strašně potřebovala mluvit, víte? No, tak mluvte. Signorina. No, ona potřebuje mluvit se mnou, ne s váma. Ne s váma, já nevím. Bene, omluv jenom italsky. Aha. Signorina non mangiare. Signorina non mangiare, tak signorina vi mangiare, že jo, ale vzhledem k tomu, že čas jsou peníze, tak nemá čas. Co to pijete? Můžu? Chianti, 13 let starý. Dobrý, kolik? 13 let. Ne, myslím kolik. Jo, quanto costa? Quanto costa, no. 1500, myslím. 1500? Jo. Lio, tedy, Lio. No vy jste se pomát. Tak to. Víte, za to jsou dva svetry. Ha! Mě na špagety svetry nechutná, víte? Je to možný? 1500 lir? Tak on má doma výbornou traky za 11,50 a tady utrácí svetry. Vy z vás aspoň to víno nevyvanulo, abyste mohl přijet domů a dýchnout na rodinu a říct, tady máte suvenýr z Nápole. Nikdy mi nezišlo na ako často se na Silvestra cestovalo. A taky spoustou dopravních prostředků. Podívejte. Nando, ty jsi tam šforová, ty mě nemít, tak si hotová. Ty cinky snad stojím za to. Nando, ty jsi moje zlato. Nando, ty jsi tam šforová, ty mě nemít, tak si hotová.
stojím za to. Nando, ty jsi moje zlato. Ke kocanům jdem jak domů, bez všech komplimentů. Před námi se všechno třese v etablisementu. Muzikanti jak nás mrčej přestanou zahálet. A tu naší bez caviků hned nám začnou válet. Cara, ra, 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 caj, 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 caj. Nando, ty jsi ta myš forová. Ty mě nemít, tak si hotová. Dít synky, snad stojím za to. Nando, ty jsi moje zlato. Nando, ty jsi ta myš forová. Ty mě nemít, tak si hotová. Dít synky, snad stojím za to. Nando, ty jsi moje zlato. Bájo! Tak s hudbou. Cestovní gramofony, které rozptýlí, zaženou zvěř, uklidní, potěší, ukolébají. Je, Emo, tady chybí označení. No to tam musíme aspoň nahlídnout, ne? Myslíte, že se to smí? No a tohle se snad smí? Jsem já, jsem na světě rád. Pro jednu píseň jedny tóny stále v dáli slyším znít. A když náhle písni tajně přiblížím se, vrchne zrádně dál a dál mě nutí jít. Taky jsem na světě rád pro jednu dívku, stěží znám to jméno, znám i stěží tvář. A když tajně dívce ve snu přiblížím se, prchne zrádně dál a dál mi uniká. Hlavně nestrácať hlavu v také chvíli. Ale člověk se dostane aj do omnoho zložitějších situací. A k tomu pomůže, no predsa, televízia. Správně. Od kuřete stokrát jinak, přes vlastní výrobu malinové šťávy, derivace, až třeba po výchovu vlastních dítek. A to je určitě tady. Ach. Ach. Vzdělávací relácie. Kdo by odolal? Můj dědeček byl Faust a tvrdil jedno. Kdo neumí jodlovat, není chlap. A taky se nikdy neožení. A když se ožení, tak špatně, když neumí jodlovat. Můj dědeček mě učívával jodlovat. Holali, holali, ahoj. A říkal, už se nebudeš pak litovat. Holali, holali, ahoj. I když neumím to jako děda. Jodlejdy, jodlejdy, zas to zkouším, mě to nedá. Jodlejdy, ahoj. Můj dědeček mě učívával jodlovat. Holali, holali, ahoj. Jodlejdy. Your lady,
Vážení přátelé, my, skladatelé populární hudby, tvoříme hit tak, že si sedneme ke klavíru a nezávazně preludujeme. Ovšem, přitom bedlivě sledujeme, jestli se mezi prsty nemihne náhodou zárodek budoucího hitu. Už se mihnul? Ještě nemihnul, Karle. Čekej. No, přátelé, my textaři musíme znát především vkus publika. A do toho vkusu my se potom strefujeme. V tomto případě, jak tedy bylo řečeno, máme stvořit hit pro děti. No a my víme, že dětem se líbí takové ty hlouposti jako ententýky, dva špalíky, čert vyletěl z elektriky, bez klobouku bos, natloukl si nos. Tak já si to hned píšu. Ententýky, dva špalíky. No, my samozřejmě nemůžeme tento vcelku primitivní text předložit dnešnímu dítěti tak, jak stojí a leží. Ty ententýky jsou dobré, jsou rytmické, dětem se budou dobře zpívat. Ale ty špalíky, ty bych vyrazil. Nejsou ani rytmické, ani soudobé. Tak hmoždinky. Správně, hmoždinky. Tak. Takže ententýky, dvě hmoždinky, čert vyletěl z elektriky. To tak tady? Čert, přátelé, ne. To by nám dopravní podnik dal. Nějaký šťoural by si to ještě vyložil, jakože cestovat v hromadných dopravních prostředcích je snad nějaké peklo nebo co. Takže v naší písni pojede tou tramvají dnešní normální mladý člověk. Bez kopyt, bez rohů, bez ocasu. A proč by měl cestovat tramvají, když dnes může použít metra? Ano, jo? Takže teď to máme. A z toho metra nám samozřejmě nevyletí, ale slušně vystoupí, prosím pěkně. Takže teď to máme takhle. Ententýky, dvě hmoždinky, tak. Mladý člověk šel z metra. Ano. Bez klobouku. Text. Bez klobouku bos. Další nesmysl, že? Mladý člověk, přátelé, mladý člověk a bos. U čerta, tam se to sneslo. U všech čertů. Ano, u všech čertů by se to eventuálně sneslo, ale náš mladý člověk bude samozřejmě obutý. Tak já už to mám takhle. A nebál bych se dát mu tam do toho průvanu čepici. Dobře. Jo? Takže... Tak teďkon to máme takhle. Ententýky, dvě hmoždinky, mladý člověk šel z metra. Byl v čepici a obutý, ano? Natloukl si nos. Tak vy sami cítíte, že teď je třeba odstranit poslední závadu. Jak si může natlout si nos, když ani nemůže vystoupit, dokud vlaková souprava nezastaví? Myslím, že už to mám. Ententýky, dvě hmoždinky, mladý člověk šel z metra, v čepici a obutý, a nic se mu nestalo. Tak. Přátelé, teď je text výborný, ale melodie je kradená. To je Babylon, to je Babylon. Babylon. Aha, tak s pozor. tímhle se my, skladatelé hitu, pereme dnes a denně. Ale tvorba proto nepřestává, já to zkusím jinak. Ententýky, dvě hmoštinky, mladý člověk šel z metra, byl v čepici a obutí, jo, v čepici a obutí, a nic se mu nestalo. Řekli lásko, mě ubývá sil, to známe všichni. Pozor, pozor, je to pěkné, ale už použité jedno. Takhle. Ententýky, dvě hmoždinky, mladý člověk šel z metra, byl v čepici a obutý a nic se mu nestalo. Ententýky, dvě hmoždinky. Tak to už vůbec ne, to už je vyložená švejkovina toho. Hit, musí to být hit. Hit, hit. Kde ho mám vzít? To je melodie, co říkáš? To přijde, přátel, jednu, dvakrát za život. Žít do vlasu. To nevadí, ale je to melodie. Ententýky, dvě hmoždinky, mladý člověk šel z metra, byl v čepici a obutý, a nic se nestalo. To je v žíti
do vlasů, Štajdlovo, mži ti do vlasů. Pozor, pozor. Láďo. Přátelé, upřímně řečeno, on posluchač ani nechce, aby nová píseň byla úplně nová. Ona mu musí být povědomá, jinak si ji neoblíbí. Vezměme třeba ten slavný Babylon, jo? Tam, kde kdysi stál Babylon, jeho lápla. A srovnejme to se starou známou. Až budou trumpety překrásně. Čili, důležité je jedno. Než si posluchač uvědomí, odkud to zná, musí skladatel uhnout jinam. Teď taková zajímavost, skladatel hudby vážné je na tom mnohem líp. V oboru vážné hudby bych toto téma mohl zpracovat třeba takto. Etetiky, dvě moždinky! Mladý člověk šel z metra, byl v čepici a obutý. A nic se mu nestalo. Taková hudba, přátelé, se totiž nemusí líbit. Ale my, skladatelé hudby lehké, to máme těžké. Naše hudba se líbit musí. Proto závěrečná fáze mé práce na populární písni je syntetická. Já shrnu objevené motivy v jediný celek, takže sledujte, zprvu budete mít dojem, že jste někde v Babylonu, pak vám začne ubývat sil, potkáte Švejka a nakonec vám budem žít do vlasu. Milé děti, zahoďte špalíky, přestaňte nám omílat dokola ty nesmysly o čertech, kteří na boso vyletují z elektrik. My jsme tady právě pro vás složili nový hit. Není možná tak hravý a tak rozpustilý, ale za to je dnešní, optimistický a výchovný. Jedem, jo? Tyky dvě moždinky. Mladý člověk šel z metra, byl v čepici a obutý a nic se nestalo. Výborná, klíč od krásných prázdnin. Výborná, ta známka dětských snů. Příliš vzácný výskyt v riadkoch žiacké knižky, výborná. Ak tak z tělocviku máva zvláštnu príchuť, výborná. Priatelia, tí vždy pri sebe stáli. Priatelia, tí mali svoj tajný kód. Fúzi dejateľom zápas s vlastným telom, priatelia. Vážnosť prvej zbierky, krásny úsmev Vierky z 5. A. Pri poslednom litri vína každý rád si zaspomína na ten čas pomalý, čas malý. Teraz sme už združení, rodičovskom združení, rodičov a priateľov našich škôl. Pri poslednom litri vína každý rád si zaspomína na ten čas pomalý, čas malý. Teraz sme už združení, rodičovskom združení, rodičov a priateľov našich škôl. Ahoj. No. Ahoj. No tohle to zrovna jsem nemyslel. No nic mi neřekneš, když jsi na trochu pozdě, ne? A jo, prosím tebe, nezlob se, ale já jsem byla u Jiřiny. No. Představ si, že Tonda má nějakou ženskou. No to je z toho celá prč. Pochopitelně, že po tolika letech manželství, to je tragédie. No, to je strašná tragédie. No, strašná. Takže Tonda má ženskou a my kvůli tomu nebudeme večeře. Sobec, Pepo. Jaký sobec? Proč sobec? Jiný můžou být nešťastní, trápit se třeba, skákat z okna, jen když ty budeš mít ten stůl vlamec na stole, že jsem nestydl. To jsi mi neřekla, ale že Jiřina chtěla skákat z okna, no. No, skoro.
No, proto já jsem tam byla takovou dobu, že já jsem čekala okno otevřený. No, tak fajn, no. Prosím, než uděláš něco k večeři, máme aspoň pivo nebo něco. Pivo? No, no máme nebo ne? Pivo? No ne, já pivo. No jak teď můžeš myslet na pivo? No jak? Super tě neštěstí druhých vůbec nedojímá. Víš, to mě dojímá, že jsem od rána nejet. Přišel jsem ze směny, tady nemám nic k večeři, piju tamhle vodu. Co mě na to má dojímat? Prosím, někde žije, žijí se kolem sebe, podívej. Takových případů jsou dneska tisíce, že se někdo někomu trhne. No, no, tak co? To kdyby měl být dneska bez večeře, když mě to dojímá, tak to bych vůbec nejet. Ale to je zajímavý, jak ty umíš všechno zjednodušovat. Já to zjednodušu, zatímco ty to komplikuješ, že já jsem hladový. No to bych ani neřekla. Ne, to, jako tak podle tebe by manželství mohlo vypadat klidně jako holubník, jo? Tonda je řekne mužský, no tak no. Buď to se k mu vrátí, nebo nevrátí, žena se s tím smíří, nebo nesmíří, případně si někoho najde, nebo nenajde. No to je krásný pohled na manželství. Jaký pohled na manželství? No. Žijeme v poslední fázi 20. století. Století techniky, pokroku, no, no a to... Ne, no tak co? No co mám, manželství je podle tebe nějaká otrokárna? No, když se jeden chce trhnout, tak ten druhý nemá právo, tak by to bylo pro něj potupný, mu v tom bránit. No to je všecko. Ale já mám hrát. Tak se klidně trhni, když máš pocit, že budu... Yeah. No tohle, tohle. To je ohromný nadačno, tahle ta logika. No. Co pak, já jsem řekl, že já si chci trhnout? No, my se mluvíme o Tondovi a o Jiřině, že on se trhnul, tak prostě nebudu posadný. Ale nějak se Tondy moc zastáváš, víš? No bude jim je. Ono ti to asi nebude tak moc cizí, co on udělal, víš? No, ne, to mě asi nebude moc cizí. No vůbec ne. Ale přece mužský, když se ožení, no? Tak na sebe bere spoustu povinností, starostí, ale neznamená to, že už by se nemohl nikdy otočit po pěkný mladý holce, ne? Tak Pepo, pokud jde o to otáčení, no? Tak bej tebou bych mlčela. Proč? A není to dlouho, co jsi se, se málem přerazil o kandeláře bez pálí. A už jsme doma, ježišmana, to je výborný. Už jsme doma, Tonda se trhnul, ta tam pláče, skáče z okna, ale mluvit se bude o mně. No to je logika, to je ohromný. Ovšem takhle to vždycky začíná, víš? Co začíná? Tomu já nepotřebuju logiku. Logika je u mě blbost. No prosím, postav na polívku, nebo mi dej něco k jídlu a o logice neusím mluvit. Když je u tebe logika no, blbost, no? Tak nevím, proč to děláš takovou vědu. Jakou vědu, prosím tebe? No to s tím Tondou. Říkala, že... No. No Tonda se trhnul, no. Je to mužský, to je logický. Ale podle tebe je logika blbost. No. Tudíž je to celý blbost, tak to měla říct. Jiřině nemusela skákat z tohohle. Moment. Tohle to mi vysvětlíš, ano? Tak podle tebe, když mužský zahne, tak je to logický. To si řekl. No to jsem neřekl. Ale no prosím, tak jsem to řekl, no. No já jsem to teda neřekl, ale je to logičtější, než kdyby to udělala od sebe ženská. To je zajímavý, a proč? Co je na tom zajímavýho? No prosím tě, no. To je přece... To je přece... To je přece jasný, no ne. No, co, tobě snad je to jasný, ale mně ne. Tak proč? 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 No to se na mě podívej, no. Za prvé, mužský je pán tvorstva. A pak mužský, když zahne, nebo když se trhne, jak ty říkáš, tak to nemusí mít citově podložený. Takže se nic nestalo. On se vrátí domů, všecko dál klape, funguje, pokud je už jen večeře, tak se taky večeří. A nic se nestalo, no. No jo, a to ho zřejmě zdobí. Ale to já jsem neřekl, že ho to zdobí, prosím, já jsem nic takového neřekl. No ale je to přirozený. Když si to vezmi v tomhle přírodě, takový příklad, vem si třeba Brémův, ten ze života zvěře. Ale proč bys si brala Brémův, no, tam třeba taková veverka, aby to bylo v tuzemsku. Veverka není ten správný příklad. Vem si kohouta. Co dělá kohout? Dneska má tuhle slepici, zítra tamhle tu slepičku, že ano. No a co? Odsuzuje ho za to někdo? Přestanou slepice snášet vajíčka nebo zrušej drůbežár? No vůbec ne, nic se nestalo, no. No tak pokračuj. No co bych pokračoval? No. Protože ta ženská si tohle dovolit nemůže. Aha. Protože... Prozbrněte. Si představ, jaký by byly řeči mezi lidma, znáš náš barák. No a potom ženská rodí děti, takže to vlastně vůbec nejde. Proč tohle to je něco jiného? No ty mě snad nechceš chápat, já tomu nerozumím. Podívej se, jaký je v tom rozdíl. No. Když ženská se chce trhnout,
Já. Ano, když ženská chce vody, nebo si začít nějaký techtle mechtle, já. Jo, tak musí, co? Co? Musí být zamilovaná. A jak je ženská zamilovaná, co dělá? Má kulisy. Když to muž? Muž, ten když zahne, tak je nad tím povýšený. Je nad tím, zkrátka, je foš. Je foš. No jistě, že ano. No prosím. Ženská, když se zamiluje, co dělá? Balí kufry, pálí za sebou mosty, vřava, rozvod, tahání voděčičky. No to je podle tebe pěkná morálka, že ano? Podívej se. Nesahej na mě. Ty logiku, jo? Tak podle tebe, když já si najdu mužskýho a zamiluju se do něj, tak jsem vlastně vysoce nemorální, protože už s tebou nechci bejt. Ale šíleně. Zatímco ty si odskočíš k nějaký slečně, vůbec nic k ní necítíš a klidně se vrátíš ke mně domů, jo? Což je ovšem vysoce morální. To je podle tebe morálka, tak si to řek. Za prvé já nemluvím o sobě, mluvím o Tondovi a o Jiřině. No. Za druhý, nevím, proč tady řeš o morálce. Já se vrátím domů a ty vůbec nemusíš nic vědět. Inteligence, no. Manželství jsem ohrozil, neohrozil. Všecko je v pořádku, milující. Manželka, pusinku, večeřinku. Ježiš, já bych jedl. Já nebo se o tom zpět bavíme, když mám hlad. To je ovšem konec. No konec, zaplať pambu takovým diskuzím. No to je konec. Jaký konec? Víš ty, co vůbec si na sebe všechno řek? Jak to na sebe, já mluvil po všechny. Tak s takovýmhle člověkem já tady dál žít nemůžu. Co to prosím tě, miluji, s takým člověkem dál žít nemůžeš? Já nemůžu! Ty si klidně jdi za svýma slečnama, klidně se přetvařuj, ale já si balím svý kufry a jdu. No, to je já jsem jediný krát řekl, že já mám nějakou slečnu, prosím tě. Co to děláš? Nesahaj na mě, nebo... Nikam nechoď, pojď sem. Kam by si prosím tě šla teď? No počkej. To tě nemusí zajímat. Moment. Ty chceš někam jít? Takže ty asi víš, kam by si teď po půlnoci skoro šla, víš? Si vemu i brambory. Pojď se nikam nechoď, posaď. Ty já mě posaď. No to je ohromný. Ty víš, ke komu by si šla. To znamená logicky. Pojď se mě pomáš. Jo. No dobrá. Co? Tak když to chceš vědět, nakonec teď, když znám už tvoje názory s těma slepicema, ti vůbec nemusí záležet na tom, jestli já mám taky nějaký... Je, no to je ohromný, tohle jsi teda potěšila. No to je výborný, hola, si dnes já mám nějakýho kohouta. Kdo to je? Povídám, kdo to je? Já mám Tonda. To jsem... No, Tonda! Je! Ke všemu Tonda. Jo. No, to je neuvěřitelné. Takže tohle to celý divadýlko. Ta skákající Jiřina z tohohle, z okna. A to všecko bylo jen proto, abys mě připravila na to, že ty se vlastně někde taháš Tondou víc. Nebylo by tady nějaký pivo? Ty ciny, to ty nesituací, když mě mají takhle tohle to tak... Ty bys jsi zdala pivo, víc? Pepo, nedělej z toho kovbojku. Jakou kovbojku tak už nebírat vůbec? Případ jsou přece tisíce, tak jsi si našla Tondu, bože, no. Jiřina se s tím nějak smíří a ty si přece nějakou klidně najdeš, ne? Co, podle tebe mám štěstí, holubní! No tak, uklidni se, Pepo, podívej se. Sedni si. Nemluvím si sám, nemám chvíli. Podívej se, manželství především není otrokárna. A jak jsi správně tvrdil, když se chce jeden trhnout, jo? Tak ten druhý mu nemá právo v tom bránit. Co mi to povídáš? To jsem neříkal o nás, to jsem říkal o Jiřině a o Tondovi. Já nevím, jaký je rozdíl mezi manželstvím naším a Jiřiny. Pokavaj ti jde o tu logiku. No, o logiku, já na logiku každou, víš co já udělám? Já se poblíknu a jdu a rozbiju Tondovi hubu. To já udělám. Dobře, nevím proč. A za co? Ty jsi říkal, že když mužskej zahne, tak je to naprosto logický, tak pro... No dobře, ale ne s mou vlastní ženou. Takže v tomto případě Tonda jedná nelogicky, protože šlo o mě. Jo? Jo? Co? Já ti něco povím. Tohle to je jako... Je. Víš co? Co? To je pro mě potupný. Víš, takovýhle debaty. Ty se oblíkni, no vlastně splnou, to je jedno, a vypadni. Jdi, jsi za svým Tondou. Jdi. Víc už nemusím ty lidi věci poslouchat, ale to ti povím.
To je teda kahuf, ten tvůj Tonda. Ten, Cibule, no, to je ohromný, to se mi líbí, to straně se pohubila. Před chvíli jsi tvrdil, že je Tonda docela pěkný mužský. Fešák, pidlovokej, ne, no, pojďej se mu ruce, no jo. Já se nestydím. Že se ty nestydíš, ty doma neumí ani zakloužit žebíček, tisí. Kolika doma zakloužit? No, zkus to kloužit do panelu, ty. Jen si dí. Už jsi skončil? No. Tak to je konec. Mezi náma definitivní. Nebo to myslíš vážně? Jak něco povím, víš? Já jsem s Tondou nikdy nic neměla, mít nebudu a nic nemám. Eličko, to tak pláčeš, to je v pořádku. Protože k tý večeři tak nic nemám. No tak, co budeme dělat? Pojďte ještě chvíli popovídat o logice, jo? Muži nejsou vždycky tak nerozhodní. Podívejme se, co říká takový svůdník profesionál, jako je Don Juan. A napište Juanovské krédo. Napište moje vyznání. Ano? Uh-huh. To, co byl pro Puškina lenský, to pro mě bylo vždycky šanský. Tohle, že mám napsat. Ano. I kdyby se to v mramor vytesalo, o ženách je to přežalostně málo. Ale. Já nevím, co na vás všechny viděli, že po vás šíleli ve všední den a v neděli. Zdáte se být i omšelí. Omšelí, no to víte, co já jsem se kvůli tím ženským namšel. Víte co, chlapečku. Víte co, chlape, neříkejte mi pořád chlapečku. Cože? A vemte si laskavě tady ten svůj triédr, abyste alespoň viděl, co je to žena, když už to jinak nepoznáte. Ale dovolte, je děkuji vám. Ne. No ne. Líbí? Chtěl víc. No to věřím. Tak mauc ta poklona.
Ne, neodcházejte, neodcházejte, prosím, neodcházejte. V dnešní den přece musíte si se mnou aspoň připít. Pijete červené nebo bílé? Ale to je jedno, ve víně je pravda. Ano, to je pravda, ale máme jenom slivovici. No, aby jsme o tom neříkali něco, za čím bychom si museli stát. Takové, no. Tak, na všechny svedené ženy. My jsme ty slečny z Biásku, co umírají pro lásku, anebo taky ze zvyku, když vidí účet z taxíku. My jsme dvě žlutá kuřátka, vezměte si dámy kukátka a posvičte nám na tlapky, než řekneme si dost. A viete, že dokonca existujú i silvestrovské štúdie o rozdieloch medzi mužom a ženou. Chlap, nech sa probodne, až z nej vyletí duše. Ženská to se píchne, pozve se pss. A vyletí z ní bublifu. Vy ženy, až budete mít premiéru, já budu sedět tam v rohu a takhle mi poteče slza. Pak udělám stojku, aby mi natekla zpátky. Vždyť chlap, když dostane lebku do ruky, napadají ho myšlenky. Být či nebýt. Ženská ti dá lebku do ruky. A blekotá, vzít či nevzít si ještě jeden v doleček. Co by tomu řekl docent Rajko Doleček? Najkrajší asi, keď si češeš vlasy, čím zakryju tvoj štíhlý pás. Zrkadlo už pošepne ti asi, že sa krásným ženám podobáš. Najkrajšie asi, keď sa troška potkneš o ten kameň, ktorý v ceste stál. Vždy, keď sa ma v takej chvíli dotkneš, v duchu vzdávam vďaku rodu skál. Na každý deň máš prekvapení pár, stále krajšiu tvár denne stretám. Na každý deň máš prekvapení pár, stále krajšiu tvár denne stretám. Najkrajšie asi, keď si dávaš blúzku, kvitnú ti v nej kvety priesvitné. Vtedy zabúdam vždy na poučku, čo sa môže, čo nemôže tme. Najkrajšie asi, keď mi dávaš s Bohom, keď ťa krásnu vietor nesie preč. A keď som už sám za prvým rohom, pomalím a ty ma dobehneš. Na každý deň máš prekvapení pár, stále krajší tvár denne stretám. Na každý deň máš prekvapení pár, stále krajší tvár denne stretám. Můžu to přerušit ještě? Nepřerušit a zlobit nalehání. Pane doktore, mám první dotaz. Kolega mi několikrát přerušil milování. Není to škodlivé? Ne. Doktore.
To ne, na to nemusíte odpovídat, to není dotaz u diváku, to se ptal Jaroslav Uhlíř a to je provokatér, víte. Tady máme solidní dotaz. Manželka mi nasadila parohy, jak je co nejrychleji odložit. A od diváku samozřejmě. Podívejte se, neschazujme paroží. Neschazujme paroží, protože parohy jsou krásná ozdoba. A jelen je ušlechtilé zvíře. Ano, to je pravda. Ladislav Ančura, to byl nějaký spisovatel, ten napsal, že je lépe mít na hlavě parohy než máslo. Protože my všichni, všimněte, že říkáme my všichni, ano. Ne vy všichni, my všichni, kdo máme parohy, dokazujeme, že jsme šli do manželství statečně. Rozumíte, že jsme si vzali ženu s velkým Ž a ne nějakou odloženínku. No smůla je, jak si, když si vezmete odloženínku a ona vám stejně nasadí parohy. Poraďte nám, doktore, existuje něco na povzbuzení mužné síly? Na povzbuzení existují. Existují dvě školy. Jedna tvrdí, jeste dráždivé látky a druhá tvrdí, jeste lehko vstřebatelné cukry. Pro vás to znamená, že budete-li na rande, sněste pocukrovanou okurku se šláčkou. To už vím teďka, kde bych to rande prožil. Co má vlastně dělat muž, když přistihne ženu in flagranti? No takovej opravdovej umělec života, ten nemrkne a vypůjčí si o tom milence 15. To se těžko vymáhá zpátky. To tedy jo, to se moc těžko vymáhá. Ale podívejte se, pravá. Někdo tady lituje, že si nepůjčil. Mně to tak připadá. Podívejte se, ale pravá, opravdová prevence in flagranti je žádné překvapovačky. Chci, abyste se zachvěli, kdykoliv jenom zaslechnete moje jméno. Když jenom zahlédnete daleký odlesk požáru, které jsem kdysi založil. Když jenom zaslechnete píseň o činech, které jsem páchal, páším a páchat ji budu. Jiná lojubu má jak množo, až teď zubí číší štrat. Neký mešu, ach můj boj, kdo dokáže, že je vrat. Na nábřeží, řeky temže, lec kdo život dokonal. Mor tam nepil, víme ten, že neký mešu blízko stál. Chudák majer, vnitř poláč, měr zač. Nekým džůkom, jako frajer, obcházel tam onen čas. Pěkná hůlka je na procházku, a v té hůlče muž je skryt. Neký mese, vyhrá šásku, nic mu nejde, to cvětí. Jedna změnil požár všoho, půlnoc temnou, den jaž. Podezřelý bylo mnoho, ale neký žížel včas. Vím ti zase, mladá žena, nic netuší, a jde spát, probudí se z nejctěna. Neký jim však nechce znát, že já nevíš. Takový starší manželi leží večer v posteli a každý z nich si čte nějaký románek.
Ženíška, jak si ten románek dočte, položí na noční stolik a obrátí se na Starouška, povídá. A poslouchej, Staroušku, mám už zhasnout. Staroušek povídá. Ty můžeš, ale lampu nech svítit. Godako Jeník a Matuška kecal? No, to jste neřekla nejlépe. Snad Matuška jako kecal. No, nech je po vašem. Matuška jako kecal. A chalupu dostane od táty. A chalupu dostane od táty. Dvě krávy má a hezké telátko, guskachem dost a nějaké sládko. Kus pole má novou almaru a novou almaru. Kus pole má a novou almaru. To by bylo něco, kus daru. Tam je nudí, tam je nudí, tam má duka. Poviem vám, za tie roky sme si robili vtipy naozaj zo všetkého možného, ale čo takto silvestrovská zábava a televízia? Ze sebe si děláme legraci běžně. A řeknu vám, někdy jsme se do sebe strefovali i na těch nejcitlivějších místech. Například? Například... Mám to říct? Mm-hmm. Dobře. Například, jak my jsme napálili předpověď počasí. Dobrý večer, vážení. Dobrý večer, vážení. Vám tady u obrazovek i doma v sále. Vy si pěkně sedíte doma na suchu, doma v suchu a v teple, ale mně není do zpěvu. No jen si to poslechněte. Ovčáci, tveráci, no ne, není mi do zpěvu, není mi do zpěvu. Ono totiž počasí není žádná legrace a proto tady stojím před vámi dnes výjimečně já, tedy k počasí. Jenomže já vždycky, když mluvím o počasí, tak taky zároveň rád pohovořím o sobě. Moje matka pocházela z Deštné, otec ze Sněžníku, strýček byl porybným na Bouřňáku. Mám zkrátka už to počasí tak nějak od dětství v krvi. K předpovídání počasí jsem se dostal jednak díky svým rozsáhlým studiím na různých univerzitách, například i jinde. Ale hlavně díky tomu, že mám nádherný regma. A když jsem si k tomu sehnal ještě ischias, plotínky, bronchitidu a žaludeční nervózu, tak jistě uznáte, že v oblasti počasí pro mě neexistuje tajemství ani překvapení. Vidíte, teď zrovna mě píchlo tadyhle. To znamená, že od Islandu jde frontální porucha směrem ke Konopišti. Puls mám 90. Čili není vyloučeno, že to zasáhne i Benešov. Od Azor nám jde tlak, z Austrálie vlna. Já bych vám tady nakreslil, jak se tenhle týden míhají izobary. Jenomže to by byl obraz jako od Picassa a to byste se nedoplatili. Stačí, když vám řeknu, že vlhkost vzduchu na osobu je 3 ludmily, ve vyšších polohách šampus. Rád bych při této příležitosti, vážení, taky poděkoval za vaše dopisy. Děkuji. Jo, pardon, já je mám tady.
který tady mám některé vaše dotazy. Tak například tadyhle pan Zoul z Roudnice nám píše, že už skoro půl roku pozoruje na slunci temné skvrny. Odpovídáme, pane Zoul, umejte si okno. Pan Houštecký, vrchní číšník z Brna, se ptá, jak to bude příští rok se strážkami. Odpovídáme, strážky budou, pane vrchní, úplně normální, ale vy, na rozdíl od ostatních, je dostanete zpátky na tuzérek. Tady pan Míha z Humpolce se ptá, mohu dnes v noci vidět polární záři? No tak, pane Míha, nejste-li zvyklý alkoholu, stačí 3 deci a uvidíte takový pablesky, o jakých se eskimákům ani nesmělo. Minuta s reklamou. Věruško, běž otevřít, to bude určitě maminka. Ano, tatínku. Dobrý den, maminka není doma. Ale hloupoučka, já jsem tvoje matka. Použila jsem pleťový krém, Gelée Royale, lalalala. Chtěl bych mít kapelu ze samých pozounů. Můžete, státní spořitel na splní každé vaše přání. Nevěrnice, táni ke všem čertům, už ti nechci ani vidět ty zvíře. Takže půjdu, mám jiného přítele. Koho? Dobrou knihu. Mámo, červená! Táto, zelená! Mámo, flek! Červená! Flek! Zelená! Flek! Barevný televizor do každé rodiny. Já umalu! Já to nevydržím! To je moje smůra! Zemřel smíchy. Sledoval sobotní večerní televizní program. Mně teče kolotoč, dá se do něj červotoč. Poslechněte lidičky, chop! Chocholoušek chocholatý s chocholouškou chce do chat. Jeho přítel Kletečka, ten má vrdek dědečka. Dědeček je jako fr. Při potoku šiju raky, ráno traky, večer fraky. Když jel jednou k nevěstě, tak měl 200 ve vestě, vestu dal do ruksaku, to. Tetička se tetelí, teplé dhej má v posteli. Vážení přátelé, jsme v podniku na zpracování masa, závod 07. Soudruhu vedoucí, máme pro vás jednu jedinou otázku, všetečnou, ale šitou na tělo, jak se říká. Jak vaši pracující plní plán v cikánce? Cigánská pečenka, alebo ako my ľudovo hovoríme cigánka, bola dlho, ako my hovoríme úzký profil. A jak se to mohlo stát? To sa stalo tak, že nám sem vozili málo braučového materiálu, alebo ako my hovoríme sviň. Teď už ho vozí dost. Teraz už ho vozia, ako my hovoríme dost. Takže cigánky už je taky dost. Takže cigánky je teraz už dost. Málo. Teda dost. Dost. A jak se mohlo stát, že jsem dnes dopoledne byl v obchodě a cikánku jsem nedostal? To se stalo tak, že cigánky je dost. Ale, ako my hovoríme, iba někde. Inde si cigánke, ako my hovoríme, ani nečuchnete.
teď tedy našim pracujícím v masném průmyslu za odměnu zahrajeme jejich a Vackovu Cikánku. Všimla jste si, že se na Silvestra nevysílají seriály? Myslím, že po roku by si už nikto nepamätal predchádzajúci diel. Ale hrdinou seriálu máme v televízii aj na Silvestra. Tak napríklad, viete, ako začínal primár Sova? Hľadám pána doktora. Ach, vy ste chorý. Vy ste doktor. Áno, ja. Taký chorý zase nie som. Povedzte mi láskavo svoje meno. Kornheiser. Aha, no. Walter. Benjamin. Kornheiser. Mám vám to hláskovať? Netreba. Mám mi to kto hláskovať. A lepšie ako vy. Peti, sadnite a otvorte si ústa. Prišiel som vás vyšetrovať. No ale si sadnite. Mám ústa v poriadku. No to dobro, ale si pekne sadnite. A čo tu chcete potom? A? Prišiel som vás vyšetrovať. Čo? Počujte. A nemá to byť opačne. Možno, ja obliekal som sa rána veľmi narýchlo. Tak chcete, aby som vás vyšetril, nie? Nie, ja som prišiel vyšetriť vás. Vyberám dane. To je milé, ja vyberám mandle. No a čím sa živíte, he? Zistujem, koľko kto zarába. Čo ste vy, ale zvedaví. Obráťte sa na sestričku. Už sa stalo, stretne sa s ňou v piatok večer. Čo? Sestričku mi nezvádzajte! Je to veľmi slušné dievča, že s nikým nič nemala. Ale čo? Ešte s nikým nič nemala, pýtal som sa jej. Hej? Áno. Opýtajte sa jej v sobotu ráno. Čo? Dám vám... Nič mi nedávajte. Niekoľko otázok. Nemám kedy odpovedať, som lekár, so mnou môžete hovoriť iba ako pacient. Prosím, poďme. Ale pán doktor, ja predsa som... Ja som zdravý! Ale to nič. Dačo sa už nájde, nebojte sa. Dobre, vyšetrite ma, ja vyšetrím vás. Prvá otázka. Koľko ste v lani zarobili? No, v lani som zarobil... Hej! Ja som nepočul ani slovo. Aha, nepočujete, dobre. Moment, niečo som to vedel. Prekonali ste také detské choroby? V poslednom čase nie. Otec živý či mŕtvý? Obidvoje. Ako to myslíte obidvoje? No najskôr bol živý, teraz je mŕtvý. A príčina smrti? Matka. Aj. Čo to robíte? Práve vám vyšetrujem hrubé črevo. A prečo sa mi pritom dívate do ucha? No mám iba dve možnosti a táto je príjemnejšia. No dobře, ale jak všichni známe Ladislava Chudíka, nebyla to pro něj role právě typická. To větě, Silvester. Herci to vůbec považují za výbornou příležitost vymenit si úlohy. Padouch! Ničema! Hochstapler, Rue, ne! Já už nemám, z čeho bych to bral. Já jsem se vybral! Jsem duše čistá jako studánka. No, vy víte nejlíp, jaký to je.
vědecký pracovník v horské chaloupce. No to bylo reči, že Kopecký může hrát iba zloduchou. A vidíte, vykľul se z něho šlachetný vedátor. Ano, na Silvestra. Tak teď už scházejí jen Bavor, Zeman a Hamr. Pánovi, je mi líto, že jsem bohužel nebyl na vaší návštěvu dost dobře připraven. Ale jestliže mě budete jaksi pomáhat a budete se mnou spolupracovat, všechno se dá ještě dohodit. Tadyhle jsou nějaké peníze, může někdo dojet pro večeři do hospody, tadyhle jsou klíče od auta, tadyhle jsou klíče od sklepa, kde mám veškeré zásoby. Hodinky máte? Hodinky nemám. Tak si vemte hodinky, abyste nezabloudili. No. Ano, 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 průkaz, řidičský průkaz a papíry a občanská legitimace, správně. Okay. Mladí muži, vidím, že máte zájem o numismatiku, co? V tom případě potěším vaše srdce. Mám tu sbírku starých mincí v hodnotě, no já řeknu málo, 250 000 franků. Nazvoute prachy, pánové! Ale pánové, jste snad asociální živlové! Tak a teď už je třeba dát průchod spravedlnosti. Hrášku, že se tady ukryli nějací tři padoši, který prchli z Krimošu. Píchej, jo, nikoho nepíchej. A máte jejich popis? No popis, Jeřáv Zaváhal, jenom víme, že jsou velmi ošumělí o zemějšku a hlavně, co je na ní nápadní a podezřili jsou tři. A co pak vy tady děláte? My slavíme pracovní úspěch. Teda koříte. Chlapci, pozor, to je tady nejvíc, to končí orgiama někdy, pozor. A co pak vy koříte, že ten se toho tady stařec neúčastní? Ale stařec tady, vyknul jsem, požádal nás o stravu. Jo. Ona celek. Já naopak... Jeho domů mi neukazujte, kdy maminka neříká, kdy se takovýhle. Podívejte se, jak na nějak vypadá. Jo, už je tady dobrých 40 minut. Ale to asociální živé. To jsou mé hodinky. Huzolu, každá. Hodinky. To jsou hodinky. Nikoho neukazuj, já si to řekl, to nemám, tohle to rád. Já mám svoje postupy, a tady to mě ruší. Ukažím občanské průk. Takže povídá občanský průkaz. Moment! Kam já jsem ho dal? Česi, chlapi! Nevymyslíte něco nikdy, kam jsem ho dal? No, máš asi ústřička v tačíce plesovitý. Od nás ho taky chcete, nebo? Z toho si například, vidíš? Nic nechci a podlézat, ty nic neukazují. Nebo toho vyzvat. Jde toho těma rukama! Nejdřív sem vpadne. Jo. Ještě by nás pokrát. Ale je mi ho líto, že se dostal na šikmou pluku, že jo? Vraťte ho tam, odkud. Nikomu nerad, buď ta volnej. Já udělám, co já budu chtít. Já ho vemu a vrátím ho tam, odkud jde. To udělá. Co mě? A tebe, no! Mě zavřít, že nebo co? Proč mě? Oni jsou snad počestní občané, proč já? Proč já jsem zločinec? Jak se to ptáš? Když se na ně podívej. Ty nemáš občanský průkaz? Cancáš tady nesmysle? Podívej se na sebe. Oni na první pohled jsou poctiví, dobří občani a jistě i spořádaní otcí svých rodin. A ty, když se na ten ksicht podívám, padok, tak jdeme! Páni a paní, vím, jak se ruší žál. Já tíhnu duší jen klejny karneval. Já kdysi panám, já pak i vdovám hál. Teď srdci volám jen Lady Karneval. A s ní chází do mě hřích nebo zvár. Tančí v bílých kamaších je můj pán. Život já bych za něj dal. O má Lady Karneval, mám tě rád, mám tě rád. Páni a paní, dříve já jenom spal. Teď skáním věnovám Lady Karneval. Já kdysi kartám vášnivě podlíhal. Teď už se modlím jen k Lady Karneval. A smíchází do mě hřích nepoznám.
la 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 la. Duší jen kvejdy karneval. Já kdysi panám, já mám i vdovám hál. A teď v srdci chovám jen lady karneval. A teď v srdci chovám jen. A televíziu jsme, myslím, prebrali od A do Z. Ba ne, teď by se k tomu všemu mohli vyjádřit šéfredaktoři. Co říkáte? Dobré. Tak teda pekně nad listami divákov. Dovolte, vážení a milí přátelé, abych mezi námi uvítal soudra šéfredaktora čehokoliv. Soudru šéfredaktor je připraven odpovědět na vaše dopisy, že soudru šéfredaktore? Ano, samozřejmě, pokud bude v mých silách. Ano, děkuji. Tak přišel nám dopis Andělské Lhoty. Pisatelka se ptá, proč vysíláte tak málo pořadů, které by zajímaly všechny. Ano, samozřejmě. No, divačka z Andělské Lhoty má naprostou pravdu. A nás samotné to mrzí nejvíce, věřte mi. Doufám, že nové schéma, které je na obzoru... ...nám umožní tento dluh vyrovnat. Ovšem na druhé straně bych chtěl pisatelce říct, že naším úkolem jsou nejen přenosy, které by zajímaly všechny, ale i přenosy, které nezajímají takřka nikoho. O to více jsou cennější a rozšiřují divácký obzor. To je velice zajímavé, co jste právě řekl, soudru šéfredaktore. A mohl byste některé jmenovat, které to jsou, ty přenosy? No, to jsou takřka všechny, které vysíláme. Přeče, co to děláš? Co si hýňáš? To mě nemůžeš takhle vypadnout z role. Jako dřevěný herec, ještě mě nakonec vypadneš z obrazovky a co já tady sám samotinkej šéfredaktor, že jo? Pokračuj. No další dopis přišel od babičky Nádvorníkové z Pacířova okres, není uveden. 26letá stařenka by ráda viděla některé staré, dnes už klasické pořady z minulosti a těch, že je málo. Odpusťte staré bábě, cituji doslova. Ano, samozřejmě. Babice Nádvorníkové musím říci, že není třeba odpouštět. Její názor je naprosto správný. Většina našich televizních diváků volá po klasických pořadech a tak jsme celý jejich cyklus zařadili na dopolední vysílání. V příštím roce uvedeme hned dva a v každém následujícím roce po jednom. Ještě na jednu důležitou věc šéfredaktor čehokoliv zapomněl. Na přestávku. Ale kdeže? Na to je přece celkom samostatná redakce. Přestávky jsou důležité. Mají, abych tak řekl, svoji platnost, že? Podívejte se, to jste mě nalil.
já ne, když jsme ani spolu nikde nebyli. To není ostatně mým zvykem. Vodu. Vodu, kam bych vám lil vodu, co pak se malé děcko? Do mlýna. No to snadno. Víte, ono se řekne přestávka. Ale vždyť si uvědomte její základní jaksi funkci. Co je? Vám něco je, doktore? Co je její základní funkcí? Její základní funkcí je odech. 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 Nebo odych. Nám například od 20 hodin 05 minut do remi fa. Do 21 hodin 30 minut běží napínavý film z drsného prostředí. Pane doktore, že se osměluji, kdybyste to vzal rychleji, prosím vás, souvisleji a rychleji. Pardon, vy někam něco signalizujete? Vždyť jsem snad zase toho tolik neřekne. Od 21:30 minut. Jestli dovolíte, abych to rovnou sečetl. Od 21:40. Nám běží opět nesmírně zajímavý program. Ano, to je vůbec zajímavý den, doktor. Čili já mám vlastně 10 minut na to, abych jaksi ty lidi jaksi psychicky vzpamatoval z toho, co viděli předtím. A psychicky je připravil na to, co uvidějí potom. Vážení diváci, právě jste viděli našu zábavnou přestávku. Veríme, že i nasledujúca záverečná expozícia nášho Silvestrovského múzea bude rovnako zábavná. No a tak vám do těch posledních metrů poklusu Silvestrovským muzeem přejeme, no zkrátka to, co vám přejeme, už 30 silvestrovských večerů. Dobře se bavte. Is
zastředím, nevěř očím svým. Týdnů pár mě hřál tvé touhy žár a bylo to krásné žít. Jak však znám, tvá láska je ta tam, jak jenom pláč mám skrýt. Sám zůstáváš-li sám, pouště poutá k tvám. Žít, když nemáš s kým, pak tvůj zrak zastředím, nevěř očím svým. No, já jsem zapomněl. No, Vrána přece. Vrána, pravda, Vrána. No, víte, já už málem zapomněl, jak se jmenujete. No, jo, to nic, no. Hlavně, že jste mě ještě poznal. Jo, to bych vás nepoznal, no, prosím vás. Jak jste řekl Vrána, jsem hned věděl, že vás od někaď znám. No, jo, právě. Vždyť už se známe tak dlouho a tak dobře, že? No, ale s tou vaší pamětí se to nějak horší, ne? No, tak jenom na jména, víte. To byste nevěřil, pane. Pane Brabec, Vrána. Vlastně Vrána. To byste nevěřil? No víte, já vím, že nějaký pták jste a nikdy nevím, jaký. No, no to nic, no, to víte, stárneme všichni, no, já taky. Ale co pak, to by nebylo to nejhorší, ale představte si, já jsem vám byl, to by nebylo to nejhorší, víte. No, já jsem vám byl včera u doktora. Jo. A on mě řekl, že mám nějakou nemoc. No, to je horší. No. Něco jako z porcelánu, nebo něco takového. Ne, počkejte, ze skla. Říká. Ze skla? No. Nějak jako sklo. Sklo. Jo, tak a sklerózu. Sklerózu, no, jo, tak nějak to říkám. Mě vám někdy něco napadne v hlavě, víte? Jo. Mě většina věcí vždycky napadá v hlavě. No a chci to vám říct a najednou koukám, už to nevím. No jo. No tak to je právě ta skleróza, pane Hokr. No jo. A to bývají v hlavě, jo? No jedině v hlavě, protože to je ztráta paměti. No jo, tak to bude ono tohle, no. No. A hlavně vám tři věci si nepamatuju, víte? Jo. Jména, čísla. Čísla teda. No. No a to třetí už jsem zapomněl, to nevím. No. To byste nevěřil, pane Slavík. Jak, Vrána. To byste ne... Co? Vrána. Vrána? A co, letěla tady nějaká? Ne, já se jmenuju Vrána. Já jmenujete, Vrána. Má takový ptačí jméno, máte. No, ano. No to nic, no a my jsme mluvili o té vaší skleróze. Jo, mu to ano, tak zkrátka, dobře. Jsem chtěl říct, ty... co jsem to říkal, nevíte? No tak stěžoval jste si na vaši hlavu. Na hlavu, že jo? No, jo. To víte, už mě šediví, no jo. No, taky, no. Ale vy jste mluvil o té vaší špatné paměti, pane Hokr. No jo, tak paměť mám taky špatnou. Jako představte si, já jsem byl včera u řezníka, víte? A chtěl jsem si koupit 10 deka sklerózy. Cože? A 10 deka, no víte, co mi to zase ta tlačenka dělá? No to je, co mi to zase ta, no, tam... ta... Jak se to jmenuje, co mám? Skleróza. Skleróza, no co mi to zase dělá, no víte. Zkrátka a dobře. Kde jsem to přestal? No říkal jste, že jste byl u řezníka. Jo, u řezníka jsem byl, víte. Jo. No. No a u jakého řezníka jsem neřekl? No, to jste neřekl ještě. A já znám totiž dva, víte?
Ten jeden to je sochař. A no ten... dobře, no. Vy jste říkal, že jste si chtěl koupit deserek a tlačenky. Jo, tlačenky, aha, tak to je ten druhý, to je ten krejčí. Zkrátka, tak chtěl jsem si koupit deserek a tlačenky, víte? Jo. Protože jak si... Počkejte, proč já vlastně tu tlačenku chtěl koupit, nevíte? No tak asi k jídlu, ne? K jídlu? No jo, k jídlu, ano, k jídlu, jsem chtěl koupit k jídlu. Jak to víte? Jak to vím, no. Tlačenka je si myslím přece k jídlu. No tlačenka je k jídlu, jídlu je. To se jí normálně takhle jako třeba salám nebo no, tak ano, se ano, správně. To vy nevíte, tohle? Všem, že to vím. No bylo, to bych se divil. Já vím. Tlačenka, neví ani tlačenka, no. No zkrátka, dobře. Kde jsem to přestal, co jsem říkal? Říkal jste, že jste si chtěl koupit deserek a tlačenky. Jo, deserek a tlačenky jsem si chtěl koupit, víte? Pač manželka chtěla dělat svíčkovou. Svíčkovou z tlačenky? Co? No jestli chtěla dělat svíčkovou z tlačenky. Z tlačenky? No. To já nevím, co to chtěla dělat, to víte, asi do vaření nepletu, no. No to je špatný, pane Okrle, když už jste takhle popletený. No já už musím jít, tak no, a kam pak vy? Já? Ale já jdu tady, jsem do toho tady. Do... Tady vedle toho, vedle... Tady jak je to... Kousek tady. No. Je vlastně tam jsem byl včera, já jdu, dneska jsem jdu tady. Do toho jdu tamhle, do té... Do samoobsluhy? Ne, tam kousek vedle, tak spíš tam kousek tam... Jo, ne, tam, ne, počkejte, sem jdu vlastně do toho... Ne, tam taky, kam já to vlastně jdu, nevíte, kam já jdu? Já nevím. Počkejte, já to mám někde napsaný, manželka mi to vždycky napíše. Já jsem zapomněl vám úplně kam... Tadyhle máte nějaký lístek. A jo, tadyhle, no jo, tady to mám, ano. Počkejte, já to musím hnedký... Co to stojí tady? Já jsem to mám trošku špatně. Lístek v pravé kapse saka. Aha, no jo, to já mám jenom napsaný, kde ten lístek mám hledat. Tady to mám, jo. Tady to mám. Taky není, to je zase ten telegram. Si představte, jsem dostal telegram od sestry, že se jí narodilo dítě, víte? Ani mě nepíšou, jestli je to kluk nebo holka. Tak teď ani nevím, jestli jsem strýček nebo tetička. Víte, kam já jsem? Tam já jsem to dal, já to měl na takovým jemným papíře. Mě už vím, tak to už nemám. Po mě něco sežral pes, víte, já mu s tím utřel hubu. Poslyšte, já nemáte to připsaný na tom telegramu, já? Na tom telegramu, ano, že tam máte něco rukou, tak... No jo, tady to je, hejte, manželka mě to napsala na telegram, no jo. Počkejte. Zajít za panem Vránou dluží nám 1000 korun. No jo, tak to už vím, no, mám zajít za nějakým panem Vránou, víte? On nám dluží 1000 korun. To jsou lidi, víte, no. Tak já naschledanou, já musím jít. Naschledanou. No, jak bylo vaše jméno, pane? Stehlík, pravda. Já vím, že nějaký pták jste a nikdy nevím, jaký. Stehlík. Opakuješ frázi, a tuku mi hladíš, a tuku mi hladíš, tuku hladím žlasy. Možno se ti špění, prsto kupíš svánku, za rok pohladnice, lepíš vánu sámku. Možno sedíš doma, a hodí ti stejka, a premýšla žlouto, nečo si má někdo. Tam si sami ztratil, nikdy
šeptám, to víš, asi, asi. Pa, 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 pa. Asi, asi, rtů se zeptám, proč spíš, asi, asi. Pa, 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 pa. Jsem louka, můžu ti kvést. Jsem dálka, můžu tě vést. Jsem dívka, můžu tě svést. Tak se podívej. Řekli ho, nevdáj si. Asi, asi, ráda s ním si už zas. Asi, asi, pa, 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 pa. Asi, asi, vymýšlím si tvůj hlas. Asi, asi, pa, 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 pa. Jsem písnička, můžeš mi hrát. Jsem pásnička, můžeš mi psát. Jsem bludička, můžeš se bát, nebo mě mít rád. Řekli ho, nevdáj si. Asi, ráda šeptám, to víš, asi, asi. Pa, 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 pa. Asi, asi, rtů se zeptám, proč spíš, asi, asi. Pa, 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 pa. Jsem louka, můžu ti kvést. Jsem dálka, můžu tě vést. Jsem dívka, můžu tě svést. Tak se podívej, řekli ho, nevdáj si. Asi, asi, ráda s ním si. Vymýšlím si tvůj hlas, asi, asi. Pa, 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 pa. Jsem písnička, můžeš mi hrát. Jsem pásnička, můžeš mi psát. Jsem bludička, můžeš se bát, nebo mě mít rád. Řekli ho, nevdáj si. Dobre tomu Šuhajovi, čo má košier v šírom voni. Koni vločku pri podvočku v šírom svete frajer. Dobre tomu, čo má ženu, nech odpiera cudzí ústeny. A ja nemám, ja odpieram po cudzích sa. Ale že je to led, člověče, co? To je led, co? Ne, to je led, co jsme se nesetkali. Jinak tě já potkávám, často tě vydávám. Ale to umělecky. Vydávám tě často v knihovně a po muzeích tě vydávám. Víc paní, jo? Ne. Nedávno jsem tě viděl v jednom filmu pro pamětníky. Ty se díváš na filmy pro pamětníky?
No? Ty se svou pamětí. Hrál si. Tam hrál doktora. Doktora, no jo. Mimochodem tedy perfektně, naprosto perfektně. Vzdělance. No. Já jsem si ještě říkal, jak ten chlapec to dělá, že umí zahrát, že má vzdělání. Co pak vzdělání, to se hraje snadno. Nejen ve filmu i na fakultě, ale... Já jsem tě viděl v roli Petra Voka a řekl jsem si, jak tenhle chlapec zahraje, že ho zajímají ženský. My bychom měli teď tady předvíst něco... Něco jiného, než normálně. Normálně. To aspoň doufám u tebe. Hele. Co by to bylo? Takhle, my jsme hrávali když si spolu takový představení, to je... Člověče, to je 15. Ani od, nemluv o tom. 15. Ani nemluv o tom. Jmenovalo se to Tvrďák. Tvrďák, krásný dovinost. To bylo představení pro dva lidi. Tedy na jevišti pro jo, dva lidi. Jo, lidi. Tam bývalo víc. Jo, no, jednou bylo i plno. Ano, jo. A tam jsme v tom Tvrďáku, vzpomínáš na to? No, jo, to nemyslím je... na nic jiný. Jo. Tam jsme... Tobě se to, hrálo, člověče, ty jsi měl fajn partner, ale já co měl. To bylo dřív. Tam jsme tančili. Tam se tančili. Hele, byl bys schopen po těch letech ještě ten taneček, jak si předvést? Já myslím, že jo. Jo? Já myslím, že klidně, ale s kým to budu tančit? No s kým? Jsi měl partnera, ne? Máš partnera tady. Někdo přijde? Jo, tak s tebou! No, no, ne, tak... Zopakujeme se, napřed... Bylo to nějak, počkej, bylo to nějak tak. Počkej, ale mě to bylo s hudbou. Ještě, to bylo s hudbou? Jsi se neslyšel? To víš určitě, to bylo... Jo, to bylo s hudbou! To bylo s hudbou, to tě mi jiná. Tak počkej, bylo to nějak... Počkej. Pobědné hudba. Ty musíš začít současně se mnou. Ty jsi začal pozdě. Stop! Ty jsi začal dřív. Ty musíš začít současně se mnou. V tom je ten vtip. Vizuální, že to je synchronní a že to je to. Ančík smyť, tvůj miláček na vlík niť, chce ti tenhle mašle urobit, tak mu ančík smyť. Ančík smyť, pod mě nelze přece šít, práci nemůže mu postačit, světla pouhá. Jen zde hůbáš, proč plamen zmírá, snad že ho žár tvé touhy zžírá. Ančík vždyť, ty mu schválně tlumíš smyť, chceš ho políbit, však on chce šít, tak mu Anči svěť. Za chvíli půlnoc
chvíli svatovítský chrám do zvonu udeří. A starý rok svou knížku dní, kratičkou řádkou poslední, dopíše udeří. Tisíce oken září teplem lidských příbytků. Tisíce sklínek čeká na cinkání příbytků. Přichází chvíle blízkých očí. Přichází chvíle blízkých dlaní. Přichází zácná chvíle úsměvů a novoročních přání. A tak než půlnoc přijde k nám, a než nám svatovítský chrám rozezní zvony sváteční. Pojďme si krásné věci přát, a když si půlku stihnem dát, rok bude bye, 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 báječný. Štěstí, toužení, méně smutku, méně soužení, úsměv a žer a místo pro snění. A tak ti pevné nervy krable za hlavou, místo prášku pro boj s únavou, stále klid a šíří postavou mít. A kledě slunce pálí, svátky tváře veselé, čistou sklenku, věrné přátelé, kouzlo lásky, mládí ve směle stít. Chceme si rok, co dá nám dárek největší, klid a mír a náruč bezpečí, máme proč a zač svou skleničku pít. Je tisící, jak první, tvá sklenka průzračná. Nový rok přichází.